Te la Auto. bruta. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Mission successful. All enemies have been eliminated. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Dva a jeden má málo. Já jsem hodně jsem hejtnul. Mission successful. Bomb has been defused. Nice kill. Very nice. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Gute, checken muss. Damit. Ah. Minus. Ja, wir müssen gehen um Heil. Já teď kdyby to stalo, tyjo, to jenom banu, ne. Nes. Zahajovat. Jak jako nejsi slyšet? Jak to? Testing you, verči. Mission successful. All enemies have been eliminated. Dělej reklamu, na co natáčíš? Jo, to tady dneska tahám, tyjo. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Which is for us. Wait for this one. Aha, that's a shit. That's it. Taky jaký kilo. Props, to je bullshit. To neskoušej. Props, neskoušej. Mission successful. Ale tak nechte mi taky. All enemies have been eliminated. Ale ježiši, tak kušuj. OMGBH. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Lol. Damn, son. Já jsem zrovna chtěl dát ty přesně. Dot. GG. Lol, hej. Bečko, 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 mám kill, mám kill. Hej, běžím, běžím. To piči. Je za zlo. Das ist not good. Das ist mit. Ja. Aus der, ne? Ich habe nur Skandor, das möchte ich. Naja. Nigde. Warte. Server, teraz server.
tamtej hodně ještě si. Enemy bomb has been activated. Defuse it. Get down. Our units have been eliminated. Hlavně, že musím zamachnout s tím Eaglem. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Ale jakoby legend, no to mě pojdeš. No to bylo něco. Dávalo, jak něco. To je škoda, že tady není ten obrovský magnum, tyjo. To by si odletěl, kdyby si střelil. Au. Successful. All enemies have been eliminated. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Rekus. Jo, přesně. Už pak keci, že máme 40. Mě na midu. Mid má málo, Děkuji. Měl by být teoreticky ještě z jejich strany na midu. Kde ti server? Myslel bych, že jsem počula tam krok. Nejsem si jistá. Vem pistolu, Narcos. Pašo. Tu není. Buď pod B, alebo pod... Mission successful. All enemies have been eliminated. Bo já jsem ho počula, jako utěkal dole. Podomě, ty máš fakt tečku. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Tady pojďte co minus. Oni hrajou ve 3. Teďka je ty klíčový. Mě moc rozpíluje. Krásná práce. Ježiši, já jsem vyhrál pod nohy. LOL! Pěkné. Osoboť. Mimo, nehoď. Ale já nemůžu za to, že ten granát. Trilám do hlavy, on už leží. Mission successful. All enemies have been eliminated. To je hustá snipa, ty bláho, to je lepší jak čejtek. Tohle miluju. Enemy located. Stop them from planting the bomb. M41, to je hustý. Já na snipu, nikdo musel. Myslel jsem, že bude vydat, ale že tohle. Ty jo, miláček. Aha, to střítavý. Pěkně tady, dobře ty. Krásná práce. On je pod A, nahitovaný, opluj ho, stačí ti pistolka. Tak jo, já si beru pistolku.
hot. All enemies have been eliminated. Come on, come full of shit, Hamjack. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Ale neklamala som, bol nahejtovaný. Jeffenom. Na Bčku mám jednoho. Ty ho zabij, bož ma kill. Azdar. Konečne mám další kill. On byl na spawne. Ja to dneska dal, tyjo. Ide. Cože? Já se nikde stačil hodit. Ne, když šel mačil. Jo, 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 jo. Vidě. Pojď, ještě si skončí. Kde je? Věc. Na něho zkrátem. Slyšel B. Víš to jistě? Nevím to jistě. Jenom mám jistotu. Teda jistotu, jak se mužka. Nevím, jak se to mužka. Jo, jenom B. Kruto bezgačkarský skurven. Enemy located. Stop them from planting the bomb. Jo, on má 4 stopping, tak trap ho, pokuta. Na benchku mám jednoho. A kde tam je? All enemies have been eliminated. Ježi, nie, nakoniec si on dorazil. On už skákal jak píča. Já jsem rád, že jsem to přijel. Ne, tak to je to pěkně, no. Přiznajme si, že jsme mu bomba. Dva jako to skrýlám. Destroy the object. Ale jo, je to rovno. Mám nám jde. No, na to mi někoho hala, dáma, počkej. Já ho viděl. Log? Já ho viděl. Mission successful. Ale do píči, all enemies have been eliminated. Hopla. Pitujem si ho tam 45 hodin. Target located. Destroy the object. Ale víš co, tyjo, to je ten týpek je ústej. Já ho hard scopím prostě. Kozlo, on mi napíše do. What? Grenade, take cover! Mission successful. All enemies have been eliminated. Target located. Destroy the object. No ale s takými lambákmi, keď hrá chudák ten prvý. To musí byť do porazenia. No aj ten druhý. Hey,
Počkej. All enemies have been eliminated. Já myslel, že ho dám kladívkem. Ty jsi ho obskočil. Easy.